zdravím vás, vaši hra. Co to bude? Dneska to bude hra Hellclimb 2. A už tady mám i rozjetý závod, takže jdeme na to. OK, tohle je vrsta, jo. OK, každopádně jsem tady na nízkém levelu, protože tohle hru jsem se stáhnul před pár dníma, takže jsem tady na nízkém levelu, jsem někdo divný. Každopádně jsme druzí, to je dobrý. A už doháníme i toho prvního, takže kdyby jsme skončili první, takže to by bylo super. A to už asi ne, no, tak jsme druzí. Tak to ani snažím. OK, jsme druzí, co? Já jsme druzí, to je dobrý druhý místo. Ale těsně. OK. Tak jde ještě jedno kolo. Tak jsou druhý, jsou třetí, OK. Teď se to tam nějak mění. Teď jsou třetí. Ty jo. OK, tak spadla mi čepice. OK, tak to mě nějak prostě nese. Ajajaj. Ujelovala jsem to. A hele, ujel třikrát. Tak pojď. Ajajaj. Jo, přeju. Tak jsem první, no. Super. Jo, tak jsem to vyhrála rovnou. Sice jsem tam na konci trochu spadla, ale vyhrál jsem to a to je hlavní. Takže tady máme mapy. Jo, jsme. Tady jo. Jak jsem říkal, tak jsem na začáteční mazlu. Tak jak jsem říkal, tak jsem na začátečním levelu. Nemám tady odmuknuté skoro žádné auta. Ale hlavní je, že mám tady mysliveckou čepicu, co jsem takový super myslivec. Tak já si tady můžu dát tuto barvenou auto. Tak já si dám tohle, to se mi líbí. A kola. Asi ty hlády, že k tomu hodí třeba driver, tady tam mám. Tak já si udělám něco lepšího, dáme mu tady košili. A tak to je dobrý, tohle se mi líbí, hele. Jo, to je dobrý, a jdem na to. OK, startem, a jsem první. Jej, to mám nějak naspeedovaný to auto, ne? Myslím si, že jo, nebo jsou takový pomalý. To je spíš možnost. Jejda, teď jsem mám spadl. Musím to udržovat. A to mě předhání, tady tenhle Johan. Jo, ve farmě. Hej, Johan. Jo, tak teď jsem se, no tak jsem druhý, Johan. Johan mi tu krajel tady. Johan jeden, tady mám krásný skok. Johan mi tu ukradl. Johane. Zase je tu Johan, cože? Tak Johane, teď si to vidíme, jo? Jo? Kde jsi? Johan je tady. Tak Johane. Teď mě už nepředíženeš, jo? Spadni, Johane! Co? On je nějak naspeedovaný, ne? Tam, já ti tady. Jde! Tak tohle bylo hustý. Tohle jsem udržel jen tak. Jo, zase jsem to vyroval. Yes! A pojď! Ne! Malom jsem ho předehnal. Ale to je dobrý.
Tak, já se těším tedy na tyhle mapy, ty jsou hezké. OK, tak jdeme tu, co je to. Tak já si vylepším tohle. Tady není rychlost. Tak jo, tak tohle. A ještě bych vylepšil tohle, tak. A jedeme. Uii. Ale není tu Johan, yes. A jsem první, jej. A tady už mě dohání keke. Keke, já to ani nemyslí. No to ani nemyslí, hele. Hele, já to ani jsem dal. A pojď. Jo, to mě nikdo nepřežene teď. Jdo, tak to je, teď jsem to navýval úplně. Pojď. A šestkrát. Oh my God. Tak to bylo hustý a teď se mi nějak daří. Hustý by bylo, kdybych vyhrál ještě ten druhý závod. Ty jo, tady Franz a Keke. Už jedu za mnou tady. Ida, Will, to nebyl our time. OK. Oh, Will, třikrát. Tady, our time, dobrý. Will, to nebyl. Jo, zase šestkrát, to je mega. Jo, jenom jednou. A tady Franz už mě dohání. A tak mám druhé místo. A to je dobré, to je dvě. Hele, máme tady něco. Tak box otevřeme tady. A máme novou úroveň. Tak pojď. Tady nějaký penízky. Novou barvu. A tady otevřeme za reklamu. Takže jdeme se podívat na reklamu, ne? Reload. OK. Velká výhra. No, je to sice hezký, že mi tady dáváte takhle reklamu. Oh, nějaký penízky. Každopádně čekala jsem, že tam bude něco lepšího. A máme novou mapu otevřenou, jej. Takže jdeme na ní. Tak, velko se mi to teď seklo. Já už slyším zvuky. A je to ta stejná. OK. Tak možná to bude ta druhá. Jiná. Nebo jsem si ji nenastavil. Jo, je to, má to jiný terén. Je jiná. Jde. I když vypadá podobně, tak je jiná. A každopádně krásně jsem tady spadnul. A byla to jiná. Jo, i tohle je jiná, vidím. Ty jo, to je nějak těžký, ne? Jo, ještě jedna. OK, zajímavý. What? Tyjo. Já jsem dal šestkrát our time. OK. To je dobrý, každopádně. Our time. Osmkrát? Jako fakt? A jsem první. OK, každopádně tady je ten terén fakt těžký, takže jako... Yes, ale vyhrál jsem.
sice je těžký a vyhrál jsem. A tady jsem to teď hodně artimoval. Každopádně jdu ještě jednou, protože tahle mapa je fakt super. A dají se tam dělat fakt super trochu, takže jdeme si dát ještě jednou. Jde. Ta pro ní nějak nejde jako ani ta druhá. Ale ta třetí, tu jsem krásně odehrál, takže tady jako vždy umřu, ne? Převalím se. Ty jo. Já jsem čtvrtý, že? Jde, chci žít. Já budu rád, pokud tu mapu teda jenom dojedu, protože tohle je fakt těžká mapa. Na to už abych ji vyhrál, takže... OK. Pojď. Spadni, překlo se. A jsem třetí. To je dobrý. Nebo nemůže zůstat druhý. Ale teď je ta moje oblíbená mapa, která mi nejvíc jde. A dal jsem 8x airtime, jo? OK. Teď nevím, jestli když jsem mi minule vyhrál, jestli to byla náhoda, nebo... no, zajímavé každopádně. Ale jdeme si ji dát ještě jednou, protože tohle je fakt super mapa, líbí se mi, takže jdeme na to. A je tady fakt super terén, i když je takový těžký, tak se tady dají dělat super tričky. Jsem první a je to fakt super mapa, dobře, už jsem druhej. Jde, ten klobouk mi tady zavazí. Dobře, kvůli klobouku jsem spadl. Super. A to je moje neoblíbená mapa. Protože není dobrá. Ty jo, já jsem první. Cože? Jdo. Já jsem říkal, že je moje oblíbená. A tady moje oblíbená. Doufám, že tady je náš skokánek. Takže vždycky dáváme airtime. Aspoň 8x. A jeda, ujel. Ty jo, co tady tohle trdlo kafe. Ono je taky z Česka, jo. Dal jsem nějaký nový triček teď. Trdlo kafe, nikdy. Budeš kopírovat Česko, kámo, nikdy. Ne, ani náhodou. A jako vždy jsem vyhrál, takže už vím, jaká je moje oblíbená mapa. OK, jdeme ještě jednou a asi naposledy. OK, tak naposledy dáme tuhle mapu. OK, takže tohle by mohlo být z tohle videa všechno. Doufám, že se vám líbilo. Pokud jo, můžete dát like, pokud ne, můžete dát dislike. A v případě napsat nějaký hezký komentář. A čau.